Když se mrkneme na lom, Vídeň, Křížír. Tak máme páteční ráno. Včera jsem dělal z domova, protože jsem měl jít k zubaři. A během dopoledne jsem dostal zprávu, že zubař marodí. Takže jedu na kole až dneska. Máme tady zase sníh a zase přimrzlo. Vezmu to kolem cukráku lesem, abych se vyhnul autům co nejvíc. Tak jeď. Tak evidentně už tady někdo jel. A vypadá to zase na další luxusní ranní pojezd do práce, ne? Byly šraňky, ne? Jo, tudy se jezdil Bike Prague. Letník jsem pořád nevohnul, jsem marný. Pouštěl jsem. Jo, dobré. Kuťovka dolů, už to vidím. Tak, tady se ještě mrkneme podívat. Mrkneme podívat, to jsem řekl moc hezky. Tady se mrkneme na lom. Snad nespadnu. Panorámata. Tak. Doklouza dolů. Tak, tady se pro změnu jezdil nahoru cukroušův mazec. Jsou z toho úplně odvařený. Počkej, tady se jezdí spodem. Jen. To je dobrý, ne? V pohodě, nemám obtisk, je to dobrý. Je to
to, když si něco pochválím, ty vole. Zabití mohl být nějaký krvák. Vědět by se mě ani nenažral, kdyby se do mě zakous. Kdyby si vylámal zuby na kostech. Cyklostezka. Tak nakonec minus 6,6. Sluníčko vylezlo. Tak zaspíváme si na brzdy. Drží ten světej plášť. A já tímhle panorámatem se asi rozloučím dneska. Tak tamhle nahoře jsem točil ráno. Jsem se na začátku divil, proč je to tady zavřený. A on je to kvůli tomuhle bordelu asi.
Je to teda zmrzlý. I když se malinko propadám. Až to povolí, tak to bude nic moc. Jo, tak zase hurá nahoru. Bacha saňky. Ahoj. Dobrý, trefili se do závory. Pojedu do kopce. Tak to je jasná Tatranka. To je zrádlo. Někdo si to tady dával. Lehčí převod už tam nemám. Hej, to byl Mordor vždycky. Při Cukroušovi. Tak a jdeme na to. Ty vole, pařez. Kdybych na ní nečuměl, tak se z něj nepodělám. Chyběly tak 2 metry. Tak tady levá. Tak se jedu dobře nebo špatně. Snad dobře. Jo, asi jsem měl jít tuhle zprava, ale to je. Ale už jsem dobře zpátky. Teď jsem zase zpátky na Cukroušovi. Na trase. Opla. Tak, kdy teď? Tak třeba tady. Tak, tady to zase bude stoupák buď a nebo. Jo, povedlo se. No, video se podle mě nechytá, tam nebude nic moc vidět. Tak hurá furt do kopce. Tady to bude jaký na doraz. Jo, je to tam. Si myslím, že tady by to mělo jít tudy. Přede mnou někdo jel. Zkusím podle jeho stop. No, nevím. Uvidíme. Jo, je to ono. Tudy jsem to chtěl. Tak jo, klasika, řekl jsem paráda. Ze tmy se vynořil strom. Padlej přes cestu. Tohle nevím, jestli bych přeskočil. Jo, šlo to. Tady si to vytlačím. Kurňa. Trošku otravný v tom kopci.
jedem, nezastavujem. Tyhle tady co? Tady si to někde jezdí doprava, ne? Nebo? Jo. Jo, jo. Tady levá, ne? Směr jo ještě. Rozhnu zadní blikačku. Odjedu s Rakonickou. Tady si nabiju trošku na ledu. Tak, pokud to vezmu do servisu. Tady doleva. Měsíček svítí. Tak jako co se musí nechat týhle instě na to, že točím na tři šedé. Říkají tomu 5,7 káčko rozlišení. Jezdím v tomhle mrazu, natočil jsem toho myslím docela dost. Baterka furt ještě drží. Tak nevím jak vám, ale mně se tohle líbí v tom sněhu. Já takhle se přejíždím málem do kočka. Člověk to krásně rozjede a musí brzdit. Tak konečná, poslední zajímavý úsek. Teď už bude jenom rovná silnice, směr Řitka. Tak jestli jste se nenudili, aspoň trošku se vám to líbilo, tak dejte like, odběr. Nějaký komentář. Zatím je vás furt málo, tak se snažím odpovídat a reagovat. A jestli se vám to nelíbilo a nebavilo vás to, tak sorry, no, se na to příště nedívejte. Mě to docela bavilo. Jsem to říkal, nuda, no.
ani dálkovej mami nesvítí do očí. Mě maličko překvapil zprava. Nějaký kopečky, aby se člověk zahřál. Tamhle v tom plave nějaká potvora, ještě koukám. Ahoj. Nějaká nutrie, nebo co to je? Tady koukejte, jak plave potvora, chlupatá. To je pořádný kousek. Kam jedeš, potvoro? Jsi mezi tím... Jsi mezi tím doplave na druhou stranu. Jo. No, jsou. Mají dost krmení. Jo. Se zahřejeme v kopci. Tady se někdo škrábal. To nevím, jestli by se mi sem chtěl autem. Tak to mám jet, jo? A kde se sejdem? Ale kde? Přímo před vchodem do toho? Na tom parkovišti. Na parkovišti před Srbou, jo? Tak jo, no. Kdybych dlouho nejel, tak jsem skolaboval. Jo, to je zase akce. Jo. Ty p***. Tak jo, začátek dobrý. Jo. Ty p***. Tak jo, začátek dobrý. Aha, už vím, proč jsem spadl. Tak to bylo na zahřátí, taková sranda. Co kamera drží. Trošičku mě... zabrněl pravý lokítek, pravý kolínko. Vyjízdem to
rozhejbat. Aha, malá mi upadla blikačka vzadu, radar. Trochu cítím levej palec na ruce, nevím proč. Tady mám co dělat i v létě. Tady tak akorát zdechnu. Kor potom, co jsem si tam rozplác. Jsem se namotal do větve. Tak příště. Co mi teploučko? V letě to tady jezdím. Ale to je pořád co zlepšovat. Cukrák hír. Teploučko. Účel to splnil. Už tady mrznete, co? Já jsem přijel. Jo, tak to je dobrý. No, hnedka jak jste se odpojil, tak jsem tam sebou flákal na zem od, na té jedné plotně takový. No, ono totiž tam tekla i přesto voda, bylo to takový jako hodně čerstvý, mokrý. A já jsem si říkal, pojedu rovně, nebudu moc s sebou škubat, to vyjedu. No a zabral jsem a už jsem ležel. No, ještě přemýšlím, nekoukal jsem na mobil, ale snad ne. Trošku levej palec cítím. Ale přitom jsem šel na pravou stranu, ale já jsem možná dával ruce pod sebe nějak. Šel jsem na pravý bok, pravej tady doleva. Tady no. Tady po luce bych to vzal už, já to tady, tudy jezdím. -3. Na kopec jsem samozřejmě nevěl. Měsíček stále svítí. Si mohl dát cváču nějakou velký. Suka, co je vidět. Zahrývá.
Jo. Tady bude teplíčko. To pojede samo. Kdybyste viděl blikat něco v křoví, tak jsem to já. Z lesa, tak mi tam proběhly dva kaňouři. Mám. Koukám, že už mi svítí červeně světlo přední. Tak jsem zvědavej, co bude ráno říkat palec. Je to trošku to tuhno. Jo, kdo nepadá, jezdí pod své možnosti. My jsme si o tom mohli povyprávět. Jedu, najednou ležím.